Eu sunt o prezent că se va adra cu mine, o țineți, că ne-au ce soară. Dalším boxerským duelem bude Ondřej. Rozčervený, dej si vám Drakulino, Ostrava, Jiří Zvoneň. Jeho soupeřem bude za Grispa Drakulino, Cinec, Daniel Česlav. Jak vidíte, proč se trochu změnili mundury, má jasové kimona, kontroluje povoleno veškeré škrcení, páčení, samozřejmě hody, takže to bude zajímavý duel. Výjimkou je to, že zde nejsou žádné body, takže vyhráváme pouze a jen na techniku. Každé kimono jde dolů, bacha na triangly, hlava nahoře a přes úchod dolů. Celé to takovou bude trvat 10 minut, samozřejmě vidíte. Thank you.
Můžete se učit velmi rychle, musíte se 10 minut.